Brenda Forvirtová v Prostějově nadále vítězí, tentokrát vyřídila hvězdnou Kateřinu Siniakovou. Jaký máte pocit z takového vítězství? Tak určitě je to super pocit a jsem za ten zápas hodně ráda. Podle mě jsem tam nevypustila ani jeden míč, takže to asi rozhodlo. Byla jsem aktivnější a hrála jsem celkem dobře dneska. Vy už jste s Katkou hrála loni na extralize. V čem byl ten zápas jiný, kromě povrchu? No, tak tam to bylo těsný ve třech setech, že jo, tam jsem měla nějak, už se to úplně nepamatuju, ale v tom třetím setu jsme se tam hodně tahali, no, bylo to celkem blízko, takže nevím, no, úplně nedokážu říct. Další soupeřka Daria Vidmanová půjde o místo v semifinále, do jaké míry ji znáte? No, tak známe se, hráli jsme spolu jednou zápas. Ona jak je vysoká, že jo, tak hodně dosáhne a uvidíme, no.